Pirátské vůdce známe všichni, ale jak to je s tolary, které jim garantovali právo na slovo při bratrském sněmu? V dnešním videu se na všech 9 tolarů podíváme a povíme si všechno, co o nich víme. Na začátek se zaměříme na reálné tolary, které se používaly jako platidla. Konkrétně ve filmu jsme mohli vidět španělský tolar, který byl nejcennější měnou během rozkvětu pirátství. Když se sešel první bratrský sněm a chtěl spoutat Kalypso, tak bylo jeho záměrem použít právě tolary na uvěznění bohyně do lidského těla. Piráti ale zjistili, že peníze nemají téměř žádné, a tak se rozhodli použít různé předměty, které našli po kapsách. Jméno jim ale už zůstalo a tak se věcem říkalo tolary i přesto, že se jednalo o všechno, ale jen ne něco, co by mělo cenu tolaru. Všechny předměty byly spáleny, když byla Theodalma při čtvrtém bratrském sněmu uvolněna z lidského těla. My se na jednotlivé tolary teď zaměříme. Malý cínový pohárek na brandy. Tento předmět patřil korzáru Amandovi. Získal ho od vyvržených sester ze španělského konventu. Amand se už ale tolik nechlubil tím, že byly vyvrženy právě kvůli němu. Hrací karta s pikovou dámou. Tento tolar vlastnil Chevalier, který byl vášnivým hráčem. Všechny jeho oblíbené kombinace karet zahrnovaly právě pikovou dámu. Uzel kapitána Jada. Původním vlastníkem tohoto tolaru vyrobeného z hedvábí byl Seo Fengův otec. Hedvábí pocházelo ze slavné hedvábné stezky a bylo doplněno nefritem. Po smrti ale nedostal tolar Seo Feng, ale jeho starší bratr Ling Dao. Tomu ho ale Feng za pomoci Jacka Sparrowa vzal a stal se tak novým pirátským vůdcem. Těsně před svou smrtí ho předal Elizabeth, o které si myslel, že je Kalypso. Teď si kapitán ty. Já? Brýle. Tento tolar patřil nejprve muži paní Chingové, která ho po jeho smrti zdědila i s flotilou. Brýle pak sama používala do té doby, než oslepla. Ořezávač doutníků. Původním vlastníkem tohoto tolaru byla babička Jacka Sparrowa, ale od ní se dostal do rukou krále Samuela. Gentleman Jokard od něj tento tolar získal a použil ho, aby jim vyříznul jazyk Jokardovi, po kterém si sám vzal jméno. Toho dokonce ale i zabil, protože to byl otrokář, pod který musel být pirátský vůdce otrokem. Dřevěná kostka. Většina tento tolar nezná jako kostku, ale jako dřevěné oko, které měl ragety. Původním vlastníkem byl Boris Palachník, který ale přepadl Barbosovu loďku Kobra a když byl ve vězení, tak se rozhodl kapitánovi předat svůj tolar. Barbosa se tak stal novým pirátským vůdcem Kaspického moře a dal už vyřezaný kus dřeva Ragetymu, aby ho hlídal. Ragety nedávno ztratil souboj své vlastní oko, byl odškodněn 300 stříbrnými tolary a Barbosův tolar díky tomu mohl mít pořád na očích. Z neznámých důvodů se ale cesty Hektora a Ragetyho rozešly a tak se znovu piráti setkali až za 5 let v posádce Jacka Sparrowa na Černé perle. Co se dělo oku během filmu jsme viděli a nakonec bylo spáleno spolu s dalšími 8 předměty k osvobození Kalypso. Tabatěrka z telecího rohu. Majitelem tohoto tolaru byl Shri Sumbaji Angry a tabatěrka původně pocházela z kláštera, ve kterém byl kdysi sám pirátský vůdce mnichem. Zlomené hrdlo láhve s korkem. Tento tolar si sebou nese i příběh. Traduje se, že pochází ze souboje v baru. V tom měl Eduardo Villanueva použít flašku, aby tento smrtelný zápas vyhrál a to se mu i povedlo. Z flašky pak měl zůstat jen kus, který se později stal tolarem. Vám zase může zůstat aztécká mince, když se o ní v komentářích poperete napsáním vašeho nejoblíbenějšího pirátského vůdce. Nezapomeňte i na odběr, aby vám vyhlášení nebo žádné další video neuniklo. Siamská mince vetkaná do marockých korálků. Majitelem posledního tolaru nebyl nikdo jiný než Jack Sparrow, ale jeho historie je o něco obsáhlejší. Věří se, že před ním ho vlastnili Don Rafael a Lady Esmeralda a až poté se dostal k samotnému Jackovi. Ten ho pak nosil na své hlavě při každé příležitosti a i přes pokus o krádež Jackovi zůstal až do 4. bratrského sněmu. Po němu ho totiž odsekl Barbosa, který ho potřeboval na osvobození Kalypso. Repliku tohoto přívěšku pak měla Angelika na sobě, když napodobovala Jacka v hospodě kapitánská dcerka. Ukrad si mě! Jsem tu, abych se vzal zpět. Pokud se chcete dozvědět víc o tom, jak probíhaly jednotlivé bratrské sněmy, tak klikněte na video, které právě teď vidíte na obrazovce.